Ahoj, ahoj, zdraví vás Mergrum u mého prvního let's play z Minecraftu. Doufám, že video se vám bude líbit, že to nebude žádný trapas a dopředu upozorňuji, že neumím moc komentovat, takže ode mě moc nečekejte. Takže můžeme jít na věc. Tak pojmenujeme si... no třeba takhle, to je jedno. Bonus truhlu, asi si dáme... Ne. Takovejhle. Takhle. No takhle. To by mohlo být. OK, takže se nám vytváří svět. Doufám, že hra, nebo že se vám to bude líbit, toto video. Jo. OK, zimní biom. To je můj nejhorší. OK, takže jabka, sekírka. Během truhlu. Nakácíme, nebo skácíme tenhle strom. A já bych se šel trošku tady porozhlídnout a vidím, že tady je poušť, takže to je docela dobrý. Jaskyně. Uhlí. Zakáčeme ten strom a půjdeme vytěžit tam to uhlí. Sakra. Netopír. Ale já nemám ještě. Jsme styky. Vykraftíme si... Sakra. Vykraftíme si krompáč. A vytěžíme tady ten nějaký kámen a to uhlí. A šli bychom hledat nějaký pěkný místečko, kde bychom se mohli zabydlet. Sakra. Ještě jedno. OK. Takže krafťák. Vykopeme si to uhlí. OK, já bych se pomalu šel podívat na nějaké to místo na zabydlení. Tady je bažina. Možná, že najdem čarodejnicu, jestli se nám podaří.
Je to buglí. Snad to tady bude. Takže čarodejnice nebyla. Želízko, jo. Pytle, mg. Takovej bug. Možná, že ještě najdem čarodejnicu. Slyším lávu. Slyším lávu. Tady je někde. Stej krafťák. Dřevo, styky. Lopatka. Jo, tady je lava. Ok, našli jsme lávu. Oga. Wow. To je veliký. Sakra. Do prdele. Oh my god. Jau. Ok lidi, takže teď jsme měli štígro. Máme jsme je zemřeli. A je to docela nebezpečný tady. Ok, ještě se dostat ven. Oh můj krafťák. Ne. Padej do ty lávy. Oh, to je to docela nebezpečný. Jde nic. Tady. Ještě jedou to, ještě krafťák. Do prdínka dubovýho. Postavíme si pec. Uhlí tam dáme. Si druhou truhlu. Dáme si tam nějaký ty věcičky. Osvětlíme. OK, takže se nám dopeču želízka. Ještě
jednou, dělej. No. Jsem dopeču želízka. Já to za chvíli ukončím, protože nechci, aby tohle video bylo moc dlouhý. Si říkáte, co teď stavím? Za kujovinu. To je jedno. Ty vole. Klikám moc. Ty vole, já jsem takový debil. Možná někteří z vás se mnou souhlasí. Boom. Takže lidičky, už to ukončím. Kurva. No, pro dnešek to ukončím toto videjko, akorát se nám stmívá. V příštím díle bych se snažil najít nějaký ty ovce. Nějaký ty ovečky, no. A postavili bychom si už barák. Takže u dalšího dílu... Ahoj! Tak jo, no. Oh. Ahoj.